Takže Časomíra Rinkvolný pro první kolo. A máme tady konec prvního kola. Představíme si závodnici z modrého rohu. Blanka Jilková, váha 28 kg, výška 140 cm, počet zápasů 4. Její největší záliba box. Takže to máme zápasnici v modrém rohu. Jinak, jak jsem říkal, dneska to je příjemné sportovní odpoledne pro vás, pro všechny. Já doufám, že se budete dobře bavit. Nebojte se tleskat a povzbuzovat. Takže počkáme si na časomíru, až nám ohlásí konec. Coach is out. Ring volný pro druhé kolo. A máme tady konec druhého kola. Představíme si zápasnici v červeném rohu. Nela Blašková, váha 34 kg, zatím bez zápasu a její největší záliba je box. Takže my si počkáme nezbytné informace od svých koučů a připravíme se na to. Čeká nás třetí a závěrečné kolo. Takže coach is out. A ring volný pro třetí a závěrečné kolo. Jo, pojďte!
A máme tady konec tohoto duelu. Počkáme si na oficiální vyhlášení. Tak. Poprosím obě zápasnice do středu ringu. A já poprosím všechno obecenstvo, aby zatleskalo těmto dvou bojovnicím. Tak. A my známe výsledek a tento duel končí nerozhodně. Takže obě dvě děvčata si zaslouží medaily. Poprosím slečnu, aby předala medaily.